to řekne. Čau. No pardon, že to hraju o týhle sezóny. Tam a nebo ještě sem. Jsi jistý, že to byla přestávka? Kdo s ním padá? Dobrý, mám zbraň a ten šápek ne. Já vím, ale že ho můžu jenom pickaxovat. Dobrý. Stand up, please. O, dal jsem mu slušný bomby. No jo, no, jenom vody, jenom z vody věci, no. Tu vyložil. Já si myslím, že prostě si udělali model tý chobotnice, nebo teda meduzy. Houska rýd houska má bulky. Ale úplně, okej. Okay. Nebo půjdeme tam stejně. OK. Jestli by se vám tohle videjko líbilo, tak prosím bych chtěl strašně moc odběr. Bylo by to strašně hodný. Za 10 odběratelů budu točit speciál. Jo, a můžete mi dát odběr. Jemu můžete dát taky odběr, akorát ještě nevím, jak se jmenuje. Je velká kanál, jak se jmenuje? Všechno velký latte to i s tvrdým i. Latte to i. A musím hned. Někdo se na mám myslel. Yes, kámo, tohle štěstí. Ne, kámo, já tady otevřel Česku jen pro XP a mě padla zlatá MK7. Mně padla zlata z česky čum. Doslova, hoš. To je takový neštěstný sorry. Jako v Norsku. Ty hade. A lůd ze žraloku se taky počítá, ne? Lůd ze žraloku taky, ale ty nemáš čím je zabít. Jaká to bude slova? Reálně jedna holka, co jí mám ve friendly hooku, tak se jmenuje Beruška on záchod.
Tady máš 3 ryby, kdybys chtěl. To úplně načatá. Tam je drážka. Kurňa jsem si ubral. Chceš mu dát ženu? Jo. Dám mu 30 HP, hochu. Já ti dám ještě půl prachu. Kam? Tam jsme takový šanci. No, to je šanci. Můžu zabíjet lodí, ne? Lodí, jo, to nemáš v ruce. No, i když, no, jo, to dobře. Chci se jim u toho žral? Kámo, kdo mu nechce, padají tu ryby. Před těmi padají třeba samý. Tam je MK7, jo, takže nejde si mám. To nevím, kdo platí. Já se tady marně, abych to snažím zabít toho šárka. Já ti pomůžu. Já mu když jenom tu snipu, co jsme dala, toho já jako nezabít. Ujbávy, ale úplně. Co? Jsme ujbávy, ujbávy. To nebyl. A lidi, co jsou ve vodě, tak se taky počítají, že se chytí v hlavu. Já jsem nechytal letka. Nějaký spot. Nějaký fishing spot. Já nemám nic, já nemám jenom tenhle granát launcher a už nemám ani to, nemám ani náboje do snapy, takže to. Slyším klombiče a slyším taky cápka. Tohle jede po mně cápek a já mám jenom to. Beru loď a odjíždím na shledanou. Co to byla loď? Myslím, mě chce nasednout, já ho přejel. Jo, moje loď odletěla.
Ne, mně se vybila myška, teďka se mi vybila myška, hochu, počkej. Já nemůžu, já musím dát na nůmlouku, teďka. Ne, já mám vyplay, já nemůžu.